Mělník operační. Prosím tě, mám takovou věc, když je z Mělníka po 16 odbočíš na Horní Beřkovice, z té 16, tak tam je železniční přejezd. Tam pána, tam nějaký chlap, jako proti němu vyrazil, nebo jak se říká, on se mu věnul, nebo strhnul to a stojí tam v kolejišti je tam. Do prdele. Jestli můžeš zavolat teda v první řadě, tam pošli hlídku hned a zavolat na dráhy. Já nejdřív zavolám na dráhu. Zavolej na dráhy, prosím tě, jestli by to být ta trať, víš co, jel... Já vím, která, tam jiná není. Jel od Mělníka po té hlavní a uhnul na Horní Beřkovice a první přejezd. No, to je ta hlavní na Ústí. Tak zavolej na dráhu, jestli... Tam volám. Ať pozdržej vlak a pošli hlídku, jo? Jo? Já ti pak posílám to majákem, čau. No, hele. Halo. No, policie Mělník, to jsou vraněné nádraží. Pane Vítrovčí, prosím vás, máme teďka zprávu, že na železničním přejezdu mezi Lužcem a Horníma Beřkovicema na té hlavní trati nějaký blbec jel ze silnice a zůstal vyset na kolejích. Mimo přejezd. Nepouštějte tam teďka nic, já tam hned posílám policejní hlídku. No, my tam teď nic nejedeme a pak mi zavolejte, jo? Jo, zavolám, samozřejmě. Jo? Naschle. Mělník operační. Ale on z toho kolejiště nemůže vyjet, jo? No, teď já tam posílám už 2 hlídky a doprava je zatím tam nic nejede. Nepojede, jo? No, zatím nemá vůbec nic jet, ale vědí to ve Vraněnech na nádraží. Vraněny a z druhé strany taky, jo? On si pošancuje, když to mají na počítači celý průjezd. Jasně, jo? Ale než tam hlídky, jo? Jo, jedou tam 2 hlídky zatím. Ale... Já už to vidím. Dobrý, jo. Prosím, hotová služba. Policie Mělník, operační podporučík Richter. Máme prosbičku, ale potřebovali bychom rychle na železniční přejezd, co je mezi Lužcem a Horníma Beřkovicema. Máme tam v kolejišti zapadlou Audinu a potřebujeme ji vytáhnout, aby do ní nenajel vlak. Dobrá, už jedu. Můžete tam být za jak asi? No, nevím, tak za 4 hodinky, no. Dobrý, to stačí, výborně, děkuju. Pojedu co nejrychleji, to jde. Jo, dobrý. naschle. Naschle. Hasiči Mělník? No, policie Mělník, operační podporučík Richter. Mám prosbičku. Máme na železničním přejezdu mezi Lužcem a Horníma Beřkovicema spadlý do kolejiště auto, Audinu. Něco ho údajně vytlačilo ven, říš není zraněný, ale nemůže se dostat sám ven. Já jsem objednal odtahovku z Metalexu, ale i když mi slíbili, že tam za 4 hodiny budou, aby tam něčemu nedošlo. Dráha je sice posichrovaná, ale věřte, nevěřte, potřebuju ho honem dostat ven z toho kolejiště. Já ale mám to AVčko, mám ale pryč. Vy ho máte pryč. Já ho mám tam v tom mělnickém... Jo, máte ve vtelně. A nevím, jestli bych ho normálním autem jako... A tím na těch patrolech nebo na tom nemáte naviják? Máme tam naviják. Tak aspoň takhle ho vytáhnout. Takže to je mezi Lužcem a Horním... No, jak se odbočoval ze 16 na Horní Beřkovice, na ty křižovatce do Lužce na jednu stranu a do Horních Beřkovic na druhou, tak do Horních Beřkovic. Je to ten železniční přejezd na té ústecké trati. Ne nadjezd, železniční přejezd, jo? Jo, normálně tam je, já nevím, jestli tam jsou šranky, nebo jestli už je tam toho nedali. Já nevím, takže teda když pojede jako tadyhle z toho, jak pojede na most, tak z té silnice, když odbočí teda jako na Horní Beřkovice. Na Horní Beřkovice. Tak tam se k tomu dostane. No. Dobře, no. Jo, pojede jako normálně na dálnici by jel a odbočka na Horní Beřkovice. No. Jo? Dobře, tak díky, naschle. Ty vole. 9, 7, 2, 227, 352. Do Vraněn jsem volal. Vraněný? No, Mělník, policie, vy jste tam pustili vlak? Nepustili. Teď to tam do toho vlítlo. Jak tam mohl do toho vlítnout vlák? Já nevím, teď mi dává hlídka, že do toho najel vlak. Ale tam nemohl jet vlák. Já nevím, teď mi volá hlídka, že do toho najel vlak.
No tak počkejte, Slyšíte to? na kterých, tady ten jo. No, teď mi hlásí hlídka, že do toho najel vlak. Ježišmarja, tak já myslel na Horní Beskovice. Ne, já jsem vám říkal na silnici, na Horní Beskovice, na Ústecký trati. Pane, já to tady mám nahraný. No tak dobře, No, tak já to... takže tam máte nehodu, tak jste to nezabezpečili. Pane bože, já jsem... 315 621 135. Hasiči měli... No, tak bohužel na dráze zklamali, nezavřeli dopravu a pustili do toho vlak. A už je tam... Takže je tam nehoda s vlakem, vykolejený vlak. Je, to je hrozný. No, To není vůbec... snad i zraněný tam budou. Dobře, Jo? Model 1000, model 1000. No prosím, policie. Prosím? Spojníte svýho četníka, je to je urychlený asi u té železnice. Jo, a tady mám ještě záchranku, víš, na druhou telefonu. No prosím. No, to Počkej, já tady mám záchranku na drátě. Kdybyste mi mohla poslat hlídku vaší záchranářskou, první pomoc mezi Lužec a Horní Beskovice. Je tam osoba s vlakem, vykolejilo to tam. Ano? Ano? Vláďo, to seš ty? No? Michal Sarák, prosím tě, vypadla nám vysílačka. Okamžitě volej do toho, do Pomyšle, ať vypnou trolej. Jo. Padá trolej. To je za A, za B. Vlak je skrz před obě koleje. Počkej, tak pomyšl. Vláďo, posloucháš mě? No? Jsou tady vykolejený 2 vagóny, které jsou na štort, před obě koleje, takže zastavit oba směry, okamžitě. Ano. Vyhodit trolej, protože spadla trolej, začíná to tady mírně jiskřit. Ano. Myslím, že zatím nehrozí požár, ale vyhodit trolej. Zranění zatím žádný, lidi jsou v pořádku, jo? Všichni, jo? Zatím všichni. Dobrý. Váďo, prosím tě, napiš Hned tam volám. 724 724 089 089 081. 081. To je Dobrý. přímo sem na mě, já jsem tady u toho vlaku, nám vypadla vysílačka. Jo, dobrý, všichni jsou zdraví, jo? Zatím jo, zatím nemám zranění. Dobrý, čau. Čau.